Tak jo, zdarec lidi, vítám vás u dalšího vlogu. Teďka jsme v hotelu Veritas. Furt mě tady do toho kecá. A dal jsem si parádní jídlo. Uzený a mají tady výborný pivko z Břeclavy. Jak se jmenuje to pivko? Polužan? Podlužan, taky výborný pivko, ale nejvíc se těším na to uzený. Tak jo, dneska nikam nepůjdu, protože přes ten víkend jsem byl docela znavený, jak jsem měl tu charitativní akci, tak jsem přijel o 6 ráno, celá neděle, teďka víte kde, takže jsem byl takový rozlámaný, teď ještě půjdu stříhat videa, dvě, nebo jedno, ještě uvidím, že toho bude docela dost. Tady jsem v tom krásném hotelu Veritas, fakt moc pěkný. Pojďte, jako tady mám místa, ledničku, televizi, všechno, koupelna taky parádní. Zatím se podíváme i dál. Viděl jsem, že tady je pekařství, tak ráno zavezu kluky, aby si koupili nějakou snídaní. Mají už od 17:30, takže paráda. No, budem zase dělat, no. Budem tady 14 dní. Bez víkendu. Tak jo, den druhý. Zase si dáváme místní pivku. Podlužan, který je vynikající. Vynikající reklama. To místo bráníka. Tak jsem si dal k jídlu flamendra. Ty vole, pálí mě držka ještě teď. A řekli jsme si, že tady projdeme po Vranovicích. Ale paní servírka nám řekla, že tady je prd. Ale mají tady švestky. Je tady! To je ještě málo. Merovníky prej už mají zdralý. Tak nám říkal Destas. Ty vám mě dneska tak bolí čočky, pálí čočky, všechno, ale nevidím, jsem slepej. Ale tady máš, vole, merovníky. Já sám smůžu bravo. Usmívej se, pane Sedláčku. Ne, já nejsem natáčecí typ. Natáčecí typ? Co to je? Teď tady máme holbu. Natáčíš jak profesionál, bacha, vole, máš za sebou ten rok. On dál, vole, nezoomuje. Tak no, tady vidíte, jak Bambi neumí hrát. Musím si dát očka. To je pívečko, no jo. Nápoj o mami. Tohle je dobrá hospoda, tohle se mi líbí. Tady taky vlastná. Tohle vidím jde. Tohle hospoda se mi velice líbí. Ale mě taky. Taková pravá vesnická. Jak jste viděli, jak jsme potrénovali pinec tady s bandou. A bylo nám řečeno, že v okolí jsou ještě dvě hospody. Sport bar, což je tady napravo u mě, tady. Tam je zase hospoda, která je nic moc, co se týče jídla, ale píva je prej dobrá. A tam půjdem za chvíli. My to vyzkoušíme všechno, jeden takový tour de beer, ne? Tak jo, jsem si dal 12 Černou horu. A to, co jsem tady měl zatím, tak je to asi nejlepší pivku.
ale ještě tady řekli borci, že jo, že mají nějaký speciál. Super, taky není špatný, ale jo, mají nějakýho speciála ještě. Ale zubr? Čum. Nejvíc jim baví místní tady, protože všichni se sjednotili a říkali, hlavně tam nežerte, další je restauraci, teda v restauraci v hospodě, hlavně tam nežerte. A hrozně mě baví, že všude jsou koleje, ty vole, po cestě, ty vole, znamená mrdá, jak je všude přejedou. Tady to je normálně velký nádraží, vole, všude. Jsme další perfidní hospodce, vyloženě. Romantika za mnou, romantika přede mnou a jeden kulišníkový stůl. Ale já už nemůžu. Stále, tak nazdar. No, jsem no. Tak jo, nevím, jestli jste tady nikdy hráli karambol, ale vysvětlím pravidla, tak my hrajeme na červenou. A musíš vždycky trefit aspoň dvě koule a máš jeden bod. Když trefíš všechny tři tou červenou koulí, aby se si nějak dotkl, tak máš 10 bodů, se říkám správně. Máš 2 body, když to budeš hrát tak, 20 bodů. Aha. No a takhle my tady hrajem. Ježiš, to jmenuje karambol, to je tak debilní jméno, ty vole, to normálně nemůžu zapamatovat. Hraju to poprvé a docela mi to jako, chci se chvástat, ale jakž takž mi to jde, od kuličníku normálního, obyčejného. Jsou zvědavý, jak dopadne. Hraj! Jo, hraju. Tak jo, hotel vypadá takhle. Moc pěkný. Máme nějaký burci, kdy se vole jak udělali odvod vody od klimy, jo. Či to prostě křiví jak prdel, jo. Či do okna. Tak jo, vidím první vinařství. Celnar. Tohle je fakt drsný. Pizza time, pizza time. Oh. Mě tam natáčet nemusíš, ale dobrý. Tu pizzu si klidně natoč. To je tak 45, co? Hmm? 50, možná to je. No, 45, 45. R16. Ale dobrá. Tak jo, další pizza ready. Co máš za pizzu? To jo, no, nevím, nějaký slanina. Slanina, ne, kukuřice. Slanina, kukuřice, česnek, česnek, cibule a asi paprika. A mají Bernarda, taky dobrý, 11. A jako pizzy mají zatím dobrý, jsem Hawaii tady od kolegy. Dobrá. A fakt dobrá. Budem koštovat. Velká degustace. Tak jo, last pizza. Já mám s Vysočinou. Už ani nevím, co tam má. Kozí rohy. Kozí rohy, klobásu. A, no, vidíte to tady. No. Bazalka. Už jsme skoro sežrali dvě. Teď se pustíme tady do nej. A vypadá to fakt docela dobře. Řeknu vám jednu věc. Tu. Jsem měl hodně pic. Hodně koupených pic, ale tohle je luxus. Jsem tohle takové dobrou pizzu neměl, a na to, že to tady dělá jeden pán, všechno, asi, určitě, respekt. Dáme tomu pivovaru, teda pivovaru, dáme ty pizzerii, dáme tomu pivovaru. Tak ne pivovar, pizzerie, no. Já mám ještě vole z té Boleslavy, vole.
No. Tak jo, už jsme zmordovali všechny tři pici, co nám zbylo. Docela. Jako ta pizza mohla mít kolik 45. Ty vole. Borec to prostě umí, jo. Prostě kolik 50. 50 let je borec. Ale prostě to umí, jo. Točí pivko, dělá pizzu. Má teda jenom jednu pec. To se přiznal, že se mu ty pici nevejdou. Prostě do jednej pece. Má malou pícku. A respekt je můj a tej pice.